Svetislav I, od Boha vyvolený, nejudatnější a nejušlechtilejší svého rodu, český Achilles, jak píše Kosmas, jsem se přišel podívat, jak splétá můj hrad. Letošní muzejní noc v Břeclavi se nesla ve znamení oslav 150. výročí povýšení Břeclavi na město. Poslední májovou sobotu ožilo zámecké nádvoří pestrým programem, který pro návštěvníky připravilo Městské muzeum a Galerie Břeclav. Dnešní muzejní noc je součástí festivalu muzejních nocí pod hlavičkou Asociace muzeí a galerií. A účastníte se této akce každý rok? Ano, účastníme se každoročně. Neúčastnili jsme se pouze v loňském a předloňském roce kvůli opatřením související s pandemií COVID. Dnešní program je hodně pestrý, mohla bys nám prozradit, co všechno se tady odehrává? Dnešní program jsme koncipovali ke příležitosti 150. výročí povýšení Břeclavi na město. Byl rozdělený na několik částí. Chtěli jsme vlastně představit jednak místní skupiny a sdružení, takže vystoupil Břeclavan, Břeclavští extrém kvartet, a chtěli jsme to pojmout i celorepublikově, takže Břeclavi k narozeninám přijala popřát Emma Smetana a Jordan Hatch. Součástí programu bylo také otevření všech muzejních objektů. Bylo to muzeum pod vodárnou, bylo to Lichtenštejnský dům, synagoga, zámeček Pohánsko, zámecká věž, muzeum železnice, a v pavilonu v parku jsme dnes otevřeli výstavu k 150. výročí povýšení Břeclavi na město. Všechny vstupy do objektů, které se do toho zapojí, ať už muzea, nebo v našem případě i zámecká věž, která je za mnou, jsou v tento den zdarma a lidi můžou navštívit i v prodloužené době. Tak já si myslím, že v dnešní těžké době je každá ušetřená koruna dobrá, a pokud je to možnost, jak otevřít lidem muzeum tím, že aspoň jeden den v roce jim dáme něco zdarma, tak určitě to vítám. Město Břeclav připravilo hned několik akcí, které významné výročí připomínají. Spousta akcí už proběhlo, ať už koncerty v kostele svatého Václava v synagoze. Zítra nás čeká ještě koncert Břeclavského komorního orchestru v synagoze, jejich poslední, a takovým vyvrcholením bude 16. září. V pátek společně s kinem Koruna, které slaví taky 90. leté výročí, tak budeme mít gala večer právě v kině Koruna, kde město Břeclav ocení břeclavské osobnosti. Ke 150. narozeninám přijeli Břeclavi popřát také Emma Smetana a Jordan Hatch s kapelou. Ti tu vystupovali vůbec poprvé. Jaké byly jejich dojmy? Já myslím, že jsme unešený, že jsme úplně nadšený vlastně, já teda. My jsme se to ještě nestihli mezi sebou říct. Já jsem úplně nadšený, my tady posloucháme Jošku Černýho, my jsme udělali takový malý stánek tady a chtěli jsme tam jako prodávat desky a tak, a zvrtlo se to v takový krásný debatování nad místníma umělcema, a teď jsme poslouchali Jošku Černýho a teď Frantu Uhra. Dnešní akce byla muzejní noc, navštěvujete rádi muzea, máte nějaké oblíbené místo? Hrozně rád řekl něco strašně chytrýho, jakože ano, ale jak na to není moc čas? Není, opravdu není. Ale je to škoda, no. Myslím, že naše dcera navštěvuje muzea, naše pětiletá dcera navštěvuje muzea víc než my rozhodně. Je to tak. Já mám teda oblíbený nádraží, bývalý nádraží Orsay v Paříži, takže když už se vydávám tam na výstavu, bývá to víc kvůli budově, než kvůli tomu, co je v ní obsažený dneska, což je takový buranský, ale nějak to tam na mě víc dýchá, ten prostor, než ty díla. A kdyby někdo letěl do Barcelony, tak je tam krásný Picassovo muzeum. A já to říkám, protože mý rodiče se oba dost snažili ze mě udělat galerijního a muzejního fanouška a nikdy se jim to nepodařilo. Ještě hrady a zámky se mnou zkoušeli. To taky nějak se jako nechytilo. Ale tyhle ty dvě adresy, které jsem právě zmínila, z nějakého důvodu i se mnou něco dělají. Plánujete do nejbližší budoucnosti, vydáte album, kde vás vaši fanoušci mohou nejblíže vidět na koncertech? No, zdejší fanoušci budeme nadšený, když s náma přijdou pokřtít naší desku By Now, která je naše společná, první společná, kde vlastně z 10 písniček jich 8 zpíváme spolu.
Jednu mám já sama, jednu má Jordy sám. A vychází 6. června a tady budeme v Brně 13. června a ve Valašském Meziříčí 14. a pak budeme mít takový ještě malinký koncert akustický v Olomouci, tak to bych řekla, že jsou ty 15. To jsou takový tři adresy, co jsou relativně nejblíž Břeclavi a my to všechno budeme házet na Instagram a tak to různě ze všech stran lidem cpát, takže pokud jsem na něco zapomněla, tak se to z těch našich kanálů dozvědí taky. Břeclavi se s vámi loučí regionální televize Jih.